Vážená paní premiérko, vy jste zmínila, že Lotyšsko před 25 lety se vymanilo ze sovětského systému. A jedním dechem říkáte, že podpoříte nový Evropský investiční fond. Nevidíte v tom trošku paradox? Opravdu si myslíte, že když budou o investicích rozhodovat nebo spolurozhodovat politici a úředníci, že se naše ekonomika zlepší? Nepřipadá vám to ani trošku návratem do toho starého systému? Vy ve své řeči říkáte, že vaším cílem je zvýšit konkurenceschopnost, že chcete zasadit o digitalizaci a o lepší regulaci. Nepřipomíná vám to ani trošku ty staré sovětské fráze o zlepšování systému? Nejsou to jenom prázdné fráze? Říkáte, že se chcete zasadit o revizi plánu Evropa 2020. Nepřipomíná vám to ty staré sovětské pětileté plány? Vždyť Evropská unie si vytyčila v roce 2000 plán, který nazvala Lisabonská strategie. Kdo si na to vzpomenete? Do roku 2010 se stát nejdynamičtější a nejkonkurenceschopnější ekonomikou světa. A v roce 2010 se Evropská unie stala nejpomaleji rostoucí ekonomikou světa. Takže dejme si pozor na to, abychom se nevraceli do těch sovětských dob, které nefungovaly. Děkuji.